Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Před 500 lety namaloval jeden muž portrét ženy a vytvořil tak jeden z nejikoničtějších a nejzáhadnějších obrazů, které známe. Tím mužem je Leonardo da Vinci, umělec, vynálezce a génius. Mona Lisa, namalovaná na počátku 16. století, je známá svým záhadným úsměvem, mistrovskou technikou a hlubokým tajemstvím. Za povrchní krásou obrazu se však skrývají tajemství a zvláštní symbolika, které po staletí uchvacují představivost lidí. Co se Leonardo da Vinci snažil skrýt a zakódovat do své slavné Mony Lisy? To se spolu pokusíme zjistit. Od tvrzení, že obraz je portrétem muže nebo autoportrétem, přes otázky po původu tajemného úsměvu, až po skryté symboly a zrcadlové obrazy, Mona Lisa je předmětem nekonečných spekulací. Co je na tomto obraze tak záhadného a fascinujícího? Jednou ze záhad je, že si vlastně nikdo není stoprocentně jistý, zda se tak obraz skutečně jmenuje. Jediné, na čem se většina odborníků shoduje, je, že obraz vznikal dlouhou dobu, více než 4 roky. Existují dokonce pochybnosti, že ještě není dokončen. Leonardo je autorem několika nejslavnějších obrazů na světě, Mona Lisa, Poslední večeře, Dáma s ranostajem a další. Byl to génius, jehož vynálezy předběhly svou dobu o celá staletí. Někteří lidé věří, že pokud porovnáme Leonardovy obrazy, které do sebe zapadají jako obří skládačka, budeme schopni odhalit tajemství vesmíru. Opravdu se snažil odhalit tajné vědomosti, které, aby se vyhnul zásahům církve, zakódoval prostřednictvím symbolů do svých obrazů. Začněme však od začátku. Co si myslíme, že víme o životě Leonarda da Vinciho? Předpokládá se, že byl manželským dítětem šlechtice Piera a dívky z města Vinci jménem Katarína. Kataríně bylo pouhých 15 let, když jí svedl bohatý florentský notář Piero. Jejich vztah trval krátce a když se Leonardo narodil, tak se jeho otec oženil s jinou ženou. Leonardo strávil nejranější léta s matkou a poté péči o něj oproti očekávání převzal jeho otec. S ním trávil Leonardo hodně času ve Florencii a později se tam dokonce přestěhoval. Je zajímavé, že o Leonardově matce máme jen velmi málo informací. Čím byla? Zdědil po ní nějaké nadání? Existuje teorie, že Leonardova matka Katarína byla zasvěcena do ezoterických znalostí Katarů. Pro některé lidi může tato teorie znít jako přitažená za vlasy nebo prostě jen jako výmysl. Podíváme-li se však na věc z druhé strany, víme, že Leonardo da Vinci byl také členem tajné společnosti. Byl jedním ze zasvěcenců v převorství sionském a patřil ke strážcům nejvyššího ezoterického vědění, včetně tajemství svatého grálu. A jedná se o řád, který přímo souvisí s Katary. V roce 1503 začal Leonardo da Vinci pracovat na portrétu, který si objednal bohatý obchodník s hedvábím pro svou ženu. U tohoto obrazu byl Leonardo posedlý každým detailem, a to po dobu, která měla být posledními 16 lety jeho života. Co ale na Moně Lise tak silně pohltilo poslední roky da Vinciho života? A proč věnoval tolik času jedinému portrétu o rozměrech 53 x 77 cm? Obecně se má za to, že žena na obraze je florentská šlechtična Lisa Gherardini. Byla manželkou Francesca del Gioconda, bohatého florentského obchodníka s hedvábím. Z tohoto důvodu je obraz známý také jako La Gioconda, což v italštině znamená veselá žena nebo šťastná žena. Předpokládá se, že ji Francesco objednal na počest narození jejich druhého syna. Jméno Mona Lisa uvedl Giorgio Vasari ve svém životopise Leonarda da Vinciho, který napsal a vydal 31 let po Leonardově smrti. V něm pozující dámu označil jako Lisu a Mona je v italštině běžný titul, zkrátka slova Madonna, což znamená má paní, obdoba francouzského Madame. Název obrazu tedy znamená Madame Lisa. Po da Vinciho smrti byl obraz prodán francouzskému králi Františkovi I. a umístěn v Louvru, kde se nachází dodnes. V roce 1911 však obraz ukradl zaměstnanec muzea Vincenzo Perugia s úmyslem ho vrátit do Itálie. Krádež vyvolala mediální šílenství, které trvalo více než 2 roky, než byl obraz v roce 1913 konečně vrácen do Louvru.
Mona Lisa je proslulá svým úsměvem, který je tak neobvyklý, že se nám jeho prostřednictvím jakoby snažila sdělit něco, co ona ví a my ne. Podle Da Vinciho existují tři druhy lidí. Ti, kteří vidí, ti, kteří vidí, když jim to někdo ukáže, a ti, kteří nevidí. V roce 2010 byla provedena studie obrazu pomocí pokročilých technologií, která vedla k novému objevu. Pomocí technologie velkého zvětšení objevili italští odborníci tajná písmena a číslice, které byly dříve skryté tmavou barvou v zorničkách Mony Lisy. Symboly jsou pouhým okem neviditelné, ale předseda italského národního výboru pro kulturní dědictví Silvano Vincetti se domnívá, že právě oko Mony Lisy obsahuje písmena L a V. Ta možná představují iniciály Da Vinciho. Vincetti také říká, v levém oku jsou symboly, které však nejsou rozpoznány, je velmi obtížné jasně rozlišit, ale zdá se, že se jedná o písmena CE nebo CB. Podle něj tyto symboly pravděpodobně tvoří jakýsi kód, kterým se Leonardo snažil sdělit identitu modelu tím, že informaci ukryl do očí. Konec konců víme, že oči jsou dveřmi do duše člověka a hlavním komunikačním prostředkem. Je možné, že tyto zakódované symboly jsou klíčem k identitě zobrazené ženy? Je možné, že písmeno C je iniciála Kataríny, Leonardovy matky? Porovnáme-li rysy obličeje Mony Lisy s Leonardovými, stejné proporce a fyzická podobnost nemusí být způsobeny proměnou mužského obrazu ženský, ale čistě vztahem mezi matkou a synem. Podle jiné teorie není portrét věnován ženě, ale muži, přesněji chlapci jménem Salai. Salai, známý také jako Gian Giacomo Caprotti, byl Leonardův mladý asistent. Salai pracoval s Leonardem více než ve desetiletí, přibližně od roku 1490 až do Leonardovy smrti v roce 1519. Přestože byl Salai popisován jako nespolehlivý a měl sklony Leonarda okrádat, zůstal důležitou postavou Leonardova života a jeho odkazu. Je také považován za inspiraci pro některá z umělcových nejslavnějších děl, například pro obraz svatého Jana Křtitele. Některé prameny tvrdí, že Leonardo měl se Salajem tajný vztah. V té době byly ovšem vztahy tohoto typu církví zcela zakázány a lidé zapletení do takového skandálu byli obviněni ze sodomie. Možná proto Leonardo vše zašifroval tak, aby to pochopil jen ten, kdo měl. Je možné, že Leonardo věnoval portrét Mony Lisy právě tomuto vztahu. Co když své tajemství zakódoval do samotného názvu obrazu? Víme, že Leonardo byl proslulý slovními říčkami a názvy a u Mony Lisy tomu není jinak. Když přeskládáme písmena Mony Lisy, dostaneme kód Mon Salai. Co znamená Mon Salai? Ve francouzštině to znamená můj Salai. Kromě písmen L, V, C, E a B našli vědci v krajině pod jedním z mostních oblouků ukryté další dva symboly, sedmičku a dvojku. Krajina na obraze byla ve skutečnosti předmětem mnoha diskuzí. Někteří badatelé se domnívají, že je smyšlená a jiní, že představuje krajinu toskánského venkova. Při hledání odpovědí na otázky, co znamenají čísla 7 a 2 a kde by se krajina mohla skutečně nacházet, však badatelé dospěli k jiným odhadům. Poté, co na základě historických záznamů identifikovali most a odvodili přesné umístění portrétu, dospěli k závěru, že se obraz s největší pravděpodobností odehrává v severní Itálii. Odbornice na dějiny Carla Glory se domnívala, že cesta a most, které jsou vidět přes rameno Mony Lisy, patří městečku Bobbio v regionu Emilia-Romagna. Zajímavé je, že most zničila Trebbia při povodní v roce 1472. Leonardo pravděpodobně pod most přidal číslo 72, aby zaznamenal tuto ničivou povodeň a umožnil tak identifikaci místa, vysvětlila Carla. Je téměř jisté, že Leonardo měl přístup k tajným znalostem. Nebyl ateistou, jak si mnozí lidé myslí. Církev by ho však spíše prohlásila za kacíře. Pevně věřil v něco, co se vymyká oficiálnímu náboženství. Zakódoval tedy do svých obrazů církví zakázané vědění nebo poselství, kterému bylo svěřeno k předání budoucím generacím. Mnozí vědci se domnívají, že Mona Lisa skutečně obsahuje skrytá poselství nebo symboly, které dosud nebyly zcela rozluštěny. Víme například, že obraz obsahuje skrytý kód týkající se božského poměru nebo zlatého řezu. Zlatý řez je matematický poměr,
který se často objevuje v přírodě a po staletí se používá v umění a architektuře. Tento koncept je vůdčím principem mnoha starověkých uměleckých a technických děl, včetně pyramid v Gíze. Studiu zlatého řezu věnoval velkou pozornost i sám Leonardo da Vinci, který jej použil jako proporci pro ideální lidské tělo. Leonarda tato myšlenka velmi zaujala a jedním z důkazů je vitruviánský muž. V roce 1509 dokonce ilustroval celou knihu o tom, co spisovatel Luca Pacioli nazval božský poměr. Antikové, kteří brali v úvahu precizní stavbu lidského těla, vypracovávali všechna svá díla, zejména posvátné chrámy, podle těchto proporcí. Právě zde nalezli dva hlavní obrace, bez nichž by nebyl možný žádný projekt, dokonalost kruhu, princip všech pravidelných těles a rovnostranný čtverec. Pokud použijeme zlatou spirálu na Monu Lisu, zjistíme, že Leonardo da Vinci skutečně použil tento božský poměr v kompozici obrazu, zejména v umístění hlavy a rukou postavy. Je možné, že právě zakodování zlatého řezu je důvodem, proč nás toto konkrétní umělecké dílo tak dlouho přitahovalo? Z psychologického hlediska bylo prokázáno, že lidé jsou podvědomě přitahováni k objektům vytvořeným na základě dodržování tohoto božského poměru. Profesor Dukeovy univerzity Adrian Bejean vysvětluje, že lidské oko je schopno interpretovat obraz zobrazující tento poměr rychleji než jakýkoliv jiný. To ale není všechno. Víme, že Leonardo da Vinci po celý svůj život používal techniku zvanou zrcadlové písmo. Věřil, že zrcadlo je způsob, jak skrýt informace. Je to jedna z prvních šifer, kterou kdy vymyslel. Je možné, že Leonardo použil svou techniku zrcadlení k ukrytí tajných zpráv v Moně Lize? A pokud ano, co skrýval? Leonardovy portréty mají vždy velmi dramatickou polohu rukou, která může sloužit jako vodítko k otočným bodům zrcadla. Když si obraz skopírujeme, převrátíme ho do vodorovné polohy a pak oba obrazy posuneme k sobě do bodu, naznačeného rukama, uvidíme něco zajímavého. Podivnou bytost s velkýma černýma očima a neuměrnou lebkou. Ještě podivnější však je, že je podobná bytost zašifrována na několika dalších obrazek tohoto velkého umělce, například na obraze na křtitele nebo na Madoně ve skalách. Pokud se podíváme pozorně, tak se tyto bytosti podobají modernímu popisu mimozemšťana. Bylo to tajemství, které měl Leonardo da Vinci tak dobře zakódované ve svém umění a které musel předat dalším generacím. Až příště někdy uvidíte obraz Mony Lisy, nebo jakýkoliv jiný obraz od da Vinciho, podívejte se na něj pozorněji. Třeba přijdete na další skrytá tajemství, která teprve čekají na odhalení. Tak jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.